Já bych vás tady ještě rád ještě jednou přivítal pro ty, kteří náhodou přeslechli v recepci, tak mé jméno je Tomáš Kubeš. Tady do CERNu jsem se dostal jako vyslaný zaměstnanec fyzikálního ústavu Akademie věd České republiky a pracuji tu na experimentu Atlas. Ještě jedna malá poznámka tady k té prezentaci, protože spousta lidí se o ní ptala, nahrál jsem ji na své webové stránky, to znamená, na konci té prezentace najdete adresu, kde si ji můžete bez problému stáhnout, pokud by se vám náhodou tak líbila, že byste se na ní chtěli ještě jednou podívat. Tak, co nás čeká? Já jsem to opět již říkal, to znamená jenom stručně, tady v prezentaci se pokusím shrnout, co je to CERN, co tady děláme stručně, alespoň pár pozice, která je zatím, proč děláme to, co děláme a pár drobných detailů k tomu, co dalšího jsme vymysleli. Pokud se mi podaří být stručný, tak tady mám takovou hezkou animaci toho, jak funguje urychlovač, nicméně je v angličtině, tak uvidím, jestli na ní vyjde nebo nevyjde čas. A potom ta nejzajímavější část, budeme se podívat na skutečná místa, kde tady pracujeme, na to, co tady děláme a uvidíte částky urychlovače skutečně v té reálné podobě a budete se moc podívat, jak vypadá největší a nejsložitější zařízení, které jsme tady postavili. Tak, co to je? Kam jste vlastně přijeli? Pro ty z vás, kteří nějak zaspali nebo nedávali pozor nebo se přihlásili na jakýkoliv výlet mimo školní budovu, přijeli jste do CERNu. A co to je CERN? CERN je Evropská organizace pro jaderný výzkum. Tak, taková drobná odbočka. Vidíte, že ta zkrátka CERN, názvu Evropská organizace pro jaderný výzkum, neúplně odpovídá. Je to dáno tím, že ta zkrátka je z francouzského názvu. A ještě navíc je ta zkrátka z francouzského názvu pro něco jiného. A pro co jiného, víceméně jako u každého správného evropského projektu, na začátku nebylo slovo, na začátku byla komise. V tomto případě Evropská komise pro jaderný výzkum a víceméně ta komise byla pověřená založením té laboratoře. Nicméně, jak už jsem říkal, jako u každého správného evropského projektu, nejenom, že začal komisí, ale taky ten začátek nebyl úplně hned. To samotné zakládání trvalo 4 roky. To znamená, v době, kdy ta komise dokončila svoji činnost a připravila k podepsání smlouvu o založení laboratoře, tak už všichni byli tak zažití, že tady pro ten cíl je akronym CERN, že když založili laboratoř, kterou pojmenovali Evropská organizace pro jaderný výzkum, tak už se jim ten akronym nechtělo měnit. To znamená, CERN pochází ze slov Evropská komise pro jaderný výzkum, nicméně v současné době to je oficiální zkratka pro tuto laboratoř. Tak, jak vznikl CERN? Víceméně hlavní gro té myšlenky bylo, že po druhé světové válce si najednou všichni, nejenom vědci, ale i politici začali uvědomovat, že ten výzkum může výrazně změnit směřování světa, směřování zemí a že by ho země neměly ignorovat. Američané ty si to uvědomili nejvíc a začali především do toho jaderného výzkumu spát enormní peníze. No a zrovna jaderný výzkum je disciplína, kde na penězích záleží a záleží na ní hodně a záleží na ní proto, že k tomu, aby člověk mohl zkoumat, tak potřebuje drahé hračky. A ty drahé hračky nejsou zadarmo, ty drahé hračky se musí nakupovat za peníze a když prostě v nějaké laboratoři nemají na to pořídit optimální vybavení, tak pro ty vědce, kteří tam pracují, je to výrazný handicap. Nemůžou tak snadno soutěžit s ostatními kolegy, kteří mají tu nejnovější technologii. To znamená, cílem bylo postavit v Evropě laboratoř, která by mohla v té době konkurovat v té době velice dobře financovaným americkým laboratořím. No a protože Evropa jako taková byla po válce relativně zničená a schudlá, tak si uvědomila, že žádný jeden stát nemá dost prostředků na to, aby mohl postavit laboratoř, která by mohla Američanům konkurovat. No a proto to byl jeden z prvních evropských integračních kroků, kdy se evropské státy rozhodnou, že dají své zdroje dohromady, aby postavili jednu laboratoř, kterou potom budou moci vědci ze všech členských států využívat a kterou bude možné vybavit na skutečně světové úrovni. Proto v roce 1954 se tady skutečně začalo kopat stavě a začal se tu stavět první urychlovač. V
tehdejší době CERN měl 12 členských zemí, v současné době se počet členských zemí rozšířil, máme 20 členů a víceméně i slovo evropská v tom názvu za chvíli začne být zastaralé, protože o členství požádalo Turecko, Izrael a Brazílie a koncem minulého roku bylo schváleno, že skutečně nebudeme bát na tom, že laboratoř je otevřená jenom členům z evropských zemí, to znamená, předpokládáme, že v dalších několika letech se mezi reálnými členy skutečně stanou státy, které neleží v Evropě a že ta laboratoř potom bude víceméně naprosto mezinárodní. Už v současné době tady máme spoustu spolupracovníků, kteří jsou z neevropských zemí, nicméně ti mají nějaký speciální statut, ti nejsou plnohodnotnými členy, nicméně v několika letech budeme mít plnohodnotné členy i mimo Evropu. Tak, CERN byl založen s posláním dělat v té době jaderný výzkum, no a v Evropě, protože zatímco Američané ty se netajili tím, že by to mělo nějaká vedlejší poslání, tak v Evropě něco takového nebylo možné. V Evropě se skutečně chtěli soustředit na základní výzkum, což v současné době znamená hledat otázky o vzniku a v podstatě vesmíru. Víceméně, já jsem najednou tady pro někoho z vás možná udělal takovou neúplně srozumitelnou klíčku, jak z evropské laboratoře nebo z jaderného výzkumu přejít na hledání a odpovídání otázek v oblasti podstaty a vzniku vesmíru. No a ta pointa je, že postupně z té jaderné fyziky se stala fyzika částicová, kdy to znamená fyzika něčeho ještě menšího než atom. No a najednou se ukázalo, že když začneme zkoumat částice, které jsou ještě menší než atomy, byly částice, ze kterých se atomy skládají a ze kterých se skládají i ty částice, ze kterých se potom skládají atomy, to znamená ještě o jeden řád menší, tak se najednou dostáváme do míst, která když prozkoumáme, tak se dozvíme lecos nejenom o tom nejmenším, ale také mnoho o tom největším, o tom vesmíru kolem nás, o tom, jak takový vesmír vzniknul. To znamená, pro nás je skutečně hlavním cílem hledat odpovědi na otázky týkající se světa kolem nás, pokud to řeknu nadšeně na zobecnění. Nicméně, k tomu, aby jsme mohli dělat tady to naše poslání, tak se ukázalo, že víceméně se neobejdeme i bez stejně neobejdeme bez nějakého aplikovaného výzkumu. Víceméně to odpovídá tomu, že většinu těch hraček, které tady k tomu výzkumu potřebujeme, neprodávají běžně v supermarketu nebo v hračkářství. Většinou se jedná o technologie, které jsou nové, které se v běžné třetí nepoužívají, to znamená je potom na CERNu, aby si sám vymyslel, jak vlastně postavit ta zařízení, která vědci k tomu věci k výzkumu potřebují. To znamená, máme tady v současné době relativně silné R&D v oblasti technologií nízkých teplot a supravodivých technologií, protože v této oblasti víceméně především se stavbou urychlovače LHC jsme se dostali do míst, která předtím komerční firmy nikdy se ani o nich nepovážily pomyslet. Protože jenom tak pro zajímavost, já to asi řeknu ještě jednou, když jsme spočítali, kolik budeme potřebovat supravodivého kabelu na stavbu toho největšího urychlovače, tak nám vyšlo, že to bude 10 astronomických jednotek. Což v době, kdy se běžný supravodivý kabel prodával na desítky nebo stovky metrů a někdo přijde, že budeme potřebovat 10x 150 milionů kilometrů, tak to nebylo úplně triviální zadání. Tak. Potom další z těch našich poslání ukázalo se, že vědci skutečně jsou lidé, kteří dokáží hodit za hlavu své klasické národnostní předsudky, že Slováci jsou schopní pracovat s Maďary a podobně. Protože vědci, když dělají nebo dělají to, co je zajímá, tak skutečně se snaží, nebo velká většina z nich se skutečně naprosto totálně ponoří do toho problému a zapomenou na běžný svět, dokonce zapomenou jít na oběd, nebo si zapomenou umýt vlasy a podobně, nebo vyprat tričko. Ale ta hlavní pointa je, že takhle dokáží prostě spolupracovat mezi sebou lidé z národů, kteří běžně až tak dobře nespolupracují. To znamená, v tomto směru, zvlášť v dnešní době, CERN se snaží jasně zdůrazňovat, že my můžeme být místem, kde se můžou lidé potkávat, protože potom nakonec jsou to ty osobní vztahy, které nejlépe odbourávají
národní předsudky a nějaké národní nesnáry v současné době. Tady skutečně nějakou dobu jsme tady měli vědce z Palestiny, z Izraele, nevím, jak je to v současné době, nicméně i tak to může fungovat. Určitě jsme to měli studenty a dokonce v rámci tohoto mota pořádali izraelsko-palestinskou párty. Já jsem na ní nebyl, ale když se všichni spokojeně opili, jako kdyby byli z jednoho, jako kdyby byli jedné národnosti. Tak. No a čtvrtá, avšak neméně důležitým posláním je, že pokud chceme být na špičce světového výzkumu, tak potřebujeme nejenom nejlepší zařízení a nejlepší současné vědce, ale potřebujeme mít i někoho, kdo je nahradí, když ti nejlepší současní vědci odejdou do zasloužilého důchodu. Oni, pravda, vědci do toho důchodu nechodí moc rádi, takže tady občas v CERNu najdete lidi, kteří už tak vypadají, že by tam dávno měli. Nicméně jednoho krásného dne i na ně to dolehne. No a my si to uvědomujeme, že kromě toho dělat špičkovou vědu, tak potřebujeme vytvářet prostor pro mladé lidi tak, aby poznali, že ta věda je něco zajímavého, je to něco, co je možné dělat, něco, co je zábava dělat, a dokonce v tomto případě je něco, čím se člověk může uživit. To znamená, CERN má relativně velkou škálu programů především pro studenty a já bych tady, ještě potom to zase znovu několikrát zmíním, rád apeloval na vás, aby až se budete koukat, co budete dělat, nebo jak budete chtít strávit nějaké své, většinou v tomto případě vysokoškolské prázdniny, abyste si vzpomněli na CERN, protože my tady pro vás budeme mít schováno něco zajímavého, co ve většině případů je na úplně jiné úrovni, než například sedět za kasou Albertu. Nicméně CERN byl založen jako laboratoř a skutečně v té době jako laboratoř, která by zaměstnávala ty nejlepší vědce. Pak se ovšem ukázalo, že to je takové, že ten přístup možná není úplně ideální, že to, co se ukázalo lépe fungovat, je, že CERN se stal místem nebo se stal organizací, která je zodpovědná za vytváření, tomu rád říkám, takového hřiště, kam si vědci ze všech členských států budou chodit hrát. To znamená, v současné době CERN, pokud byste se podívali minimálně na naší strukturu platů a zaměstnaných lidí, tak zjistíte, že CERN skoro žádné vědce nezaměstnává, jak si říká výzkumná organizace. Je to dáno tím, že skutečně CERN je zodpovědný za to, že ty budovy tady kolem nás stojí a pak především za to, že ta vědecká zařízení v ní správně fungují a každý vědec z výzkumného institutu všech členských států se může přijet a může se na tom výzkumu podílet. To znamená, v současné době tady pracuje, když se na to podívám, pracuje tady v CERNu přibližně 2300 lidí, ale většina z nich jsou technici a v současné době programátoři, kteří dohlížejí na to, aby nám to tady správně fungovalo. Potom to gro toho výzkumu dělá více než 10 000 dalších lidí, kteří sem do CERNu přijíždějí na rok, na měsíc, někdy jenom na týden. V současné době není problém pracovat po internetu. Víceméně prakticky všechen výzkum, co tady děláme, nakonec skončí tím, že píšete počítačový program a spustíte ho v nějakém velkém výpočetním centru, takže na to tady potom fyzicky nemusíte být. No, pro zajímavost České republiky tady máme dohromady registrováno 187 uživatelů, no, ze Slovenska je to potom 62. To znamená, v současné době těch Čechů tu není málo, nicméně to číslo 187 skrývá i nějaké z těch lidí, kteří jsou tu oficiálně registrovaní a potom tu stráví třeba dva dny v roce. To znamená, reálně pokud sedíte v kantýně, to množství Čechů, které můžete potkat, bude výrazně nižší. Tak, tam jste si mohli všimnout, že v současné době ty uživatelé se rekrutují z 85 zemí, já už jsem říkal, CERN je spousta menších projektů, na které se může člověk přihlásit a dělat na nich výzkumy, když není z členského státu. Víceméně je to jednoduché, když si zaplatíte svůj podíl na daném projektu, tak na něm můžete zkoumat a nikdo se nebude ptát, z jakého státu pocházíte. To znamená, na nějakých větších nebo menších projektech se potom podílejí v rámci CERNu věci vyloženě z celého světa. Kromě Antarktidy, nicméně tu jsme tady radši rovnou ani nezobrazili. Tak, pár čísel nebo pár drobností, co většinu lidí zaujme, když tady v CERNu zapneme všechna naše zařízení, tak celkový odběr se vyšplhá až na 180 MW,
což odpovídá přibližně spotřebě 100 tisícového města. No a co tady většinou z toho vyvstanou dvě otázky. První otázka je, jestli jako organizace pro jaderný výzkum máme vlastní jadernou elektrárnu, tak na to odpovím, nemáme, CERN proud normálně nakupujeme ho od francouzské elektrárenské společnosti, která na rozdíl od nás má jaderných elektráren hodně. Já vždycky tady zmiňuji, že když mi přijde faktura za elektřinu, tak tam je nadšeně napsáno, jak 89% elektřiny bylo vyrobeno z jádra a dalších 7% z vodních elektráren, ale tak to bychom zabíhali do jiného oboru. Přeskočím. Nicméně druhá otázka spojená tady s tou spotřebou je, na co tu elektřinu používáme. Víceméně nezanedbatelná část tady té elektřiny jde na chlazení. Proč na chlazení? Protože já opět o tom budu mluvit dál. Především ten největší urychlovač musíme chladit na 2 stupně, nebo na 2 stupně nad absolutní nulou, na 2 kelviny, což znamená minus 271 stupňů Celsia, to je nějaké drobné. No a to není úplně triviální, ve své podstatě to je naopak velice netriviální. A víceméně ta energetická bilance je taková, že pokud chceme odebrat 1 W výkonu na nějakých 2 kelvinech, tak tomu potřebujeme 4 až 8 kW výkonu při normální pokojové teplotě. To znamená, my skutečně velkou část té elektřiny nakonec spotřebujeme na chlazení. Když potom se ptáte, tak na urychlování těch částic v tom finálním nebo v tom největším urychlovači potřebujeme přibližně 4 MW výkonu. To znamená, ta bilance je, že ten urychlovač potřebuje nějakých 40 MW na chlazení a 4 MW na urychlování. Tak, ještě tady pár drobností, tady si můžete povšimnout rozpočtu. Není úplně nejmenší a víceméně to, co je na tom rozpočtu zajímavé, především z toho našeho hlediska, je, že ti vědci, když tu laboratoř zakládali, tak věděli, že politici, co se týče dávání peněz na vědu, nejsou zrovna nejspolehlivější. A tudíž ta smlouva byla navržena tak, že pokud je člověk, nebo pokud chce být stát členem, tak se musí zavázat předem dané sumě, kterou bude podílet. Ta suma je více méně daná, takže se na začátku stanovilo nějaké množství peněz a to se každý rok rozdělí mezi členské státy na základě velikosti jejich hrubého domácího produktu a každý stát potom musí svůj příspěvek v plné výši uhradit, což pro ty vědecké účely má jednu naprosto úžasnou věc, že je tady možné plánovat dopředu, že nám nehrozí, že se změnou volebního období nebo po případě pokud nějaký koaliční partner se někde zasekne, tak tady najednou nebudete mít peníze. Proč je to pro tu vědu tak důležité? Protože v rámci té částicové fyziky některá ta zařízení nejsou úplně jednoduchá a trvá nějakou dobu je postavit. Když říkám trvá nějakou dobu, ten urychlovač LHC, který v současné době používáme, jsme začali plánovat v roce 1980. To je doba, kdy pravděpodobně většina z vás vlastně nakonec ani já nebyla na světě a víceméně v roce 1980 jsme začali ne úplně 1980 jsme začali s plánováním a víceméně bylo to v roce 2009 nebo potom v roce 2010, kdy jsme ho začali plně využívat, to znamená po 30 letech, což představa, že bychom měli takovéhle projekty zpracovávat v době, kdy jaksi nejsme jistí s financováním na další rok nebo na další 4 roky, by byla opravdu velice nepříjemná. Toto je ten CERN skutečně velice pro ty vědce velice specifickou laboratoří, která jako jedna z mála na světě má své jisté a může tím pádem hledět do budoucnosti a věnovat se vědě. Nemusí se každý rok modlit, jestli to tu nebudeme muset všechno zavřít a naše zařízení rozprodat na suvenýry. Tak, co tady děláme, když bych se pokusil nějak podrobněji rozebrat to poslání, poznávat, hledat odpovědi na otázky týkající se podstaty a vzniku vesmíru. Nicméně to, co jste s největší pravděpodobností slyšeli, protože se to dokonce dostalo i do televize Nova nebo na zpravodajství i dnes, hledáme tady Higgsův bozon. Na rozdíl od toho, co se možná dostalo na zpravodajství dnes, ještě jsme ho nenašli. Nicméně hledáme ho a co ten Higgsův bozon znamená a proč jsou z toho všichni tak strašně zrušení.
víceméně ve fyzice poměrně dlouho si lidi lámali hlavu s otázkou, co to je hmotnost, kde se taková hmotnost bere, protože my víme, jak hmotnost vypadá, když si stoupneme ráno na váhu, tak poměrně jasně vidíme ty její, nebo její fyzickou manifestaci. Nicméně není úplně triviální popsat, co to znamená, protože všechny ostatní síly, na rozdíl od gravitace, fungují na principu, že se přitahují opačné náboje, že se přitahuje jižní a severní magnetický pol, že se přitahuje kladný a záporný elektrický náboj, nebo po případě, když se dostaneme k silné síle, takže se přitahují různé barvy kvarků, ale u gravitace se všechno přitahuje se vším, což jaksi není úplně triviální, tak poměrně dlouhou dobu se vědci snažili zjistit, co to znamená, co vlastně ta hmotnost je, proč funguje tak, jak funguje. No a přibližně v 60. letech pan profesor Higgs přišel s myšlenkou, že existuje nějaké Higgsovo pole, spousta dalších věcí, která velice pěkně vysvětlovala, jak částice nebo kde částice získávají hmotnost. Ta myšlenka ovšem měla jedno takové plus nebo minus, záleží, jak se na to člověk dívá, takže předpokládala existenci částice, kterou pan profesor Higgs nazval Higgsův bozon, nebo abych k němu byl přátelský, tak to nebylo. On se tváří, že ono Higgsův bozon nenazval, že on mu říkal jenom bozon a všichni ostatní začali říkat, že to je jeho bozon, ale to už jsou takové drobné detaily. Nicméně každopádně předpokládala existenci tady té částice. No a to bylo také trošku komplikované v tom, že v té době ta částice měla vlastnosti, které byly asi tak 4 až 5 řádů mimo možnosti tehdejší technologie, co se týče tvorby a detekce těch částic. To znamená, někteří lidi si říkali, no, že pan profesor Higgs ten model navrhnul právě tak, aby nebylo možné ho experimentálně ověřit. No, nicméně ten model byl hezký, matematicky krásně fungoval, to znamená nakonec většina fyziků mu začala věřit a začala ho používat. Nicméně se zprovozněním urychlovače LHC se konečně dostáváme s naším zařízením k možnostím, aby jsme zjistili, jestli ten Higgsův bozon existuje nebo neexistuje, a tudíž, jestli pan Higgs byl tak geniální, že dokázal předpovědět něco 40 let dopředu, nebo tak geniální, že dokázal 40 let všechny vědce vodit za nos a nikdo mu na to nepřišel. To znamená, z toho našeho pohledu, pokud ten Higgsův bozon objevíme, tak se víceméně nic speciálního nezmění. To bude skutečně spíš, že budeme oslavovat, že jsme tu měli někoho, kdo dokázal provést takovouhle dobrou předpověď. Z toho vědeckého hlediska by bylo mnohem zajímavější, pokud by se nám ho najít nepodařilo, protože to by znamenalo, že něco z toho, co známe, je špatně a že to vlastně není pravda, že budeme muset začít od začátku. To znamená, z toho hlediska vědy, pokud bychom nic nenašli, tak tam by bylo mnohem víc prostoru pro různé šílené představy a různá nová vysvětlení. Když tady mluvíme o těch šílených představách, tak mnoho věců už si v současné době představuje, že nás prostor má 5, 7, 11, 13, 23, prostě nějaké relativně vyšší počet rozměrů. No, tady poměrně se nenechávají ti věci zastrašit nebo jaksi omezit tím, že tady jaksi ten prostor, tak jak ho známe, že vidíme ty rozměry jenom 3 a vymýšlejí spoustu různých zajímavých způsobů, jak do toho našeho 3rozměrného prostoru to další množství rozměrů přidá. Taková asi nejjednodušší představa je, že ty ostatní rozměry jsou velice malé, takže my na tom našem měřítku je nejsme schopni vnímat. Když řeknu, jak to přibližně funguje, pokud si představíme lano, které je napnuté přes tuto místnost, skutečně v reálné velikosti, to znamená asi stejně tlusté jako můj laser, a na něj provazochodce opět v reálné velikosti, to znamená jako já, tak pokud to lano takhle visí, já se na něm budu moct pohybovat pouze v jednom rozměru, pouze dopředu nebo dozadu, protože v okamžiku, kdybych chtěl ukročit do jiného rozměru, tak z toho lana spadnu. To znamená, pro mě to lano je čistě rozměr, čistě jednorozměrné, má pozice na tom laně jde popsat pouze jednou, nebo stačí popsat pouze jednou proměnou. Nicméně, pokud bychom na to samé lano postavili mravenečka, tak ten mraveneček se může pohybovat nejenom dopředu, dozadu, ale může taky chodit kolem dokola toho lana. Pro mravence už něco takhle velkého bude relativně velký prostor, pro něj to bude dvourozměrné, on se bude moct pohybovat
po celé té ploše toho lana a dokonce to bude tak zajímavé, že když ten mravenec furt půjde dolů, tak nakonec dojde zpátky tam, odkud vyšel. To znamená, pro něj ten druhý rozměr bude uzavřený. Nebude to nějak tak, že by ten mravenec po tom druhém rozměru dokázal z toho lana odejít. To znamená, někteří vědci si myslí, že tady je podobný princip, funguje akorát o několik, možná dokonce o nějakou desítku řádů méně, že pokud se dostaneme na úroveň částic, které jsou menší než atom, tak najednou se v tom našem světě objeví další rozměry. Tak. Potom taková věc, kterou tady zkoumáme, která opět je zajímavá, už jste o ní asi slyšeli v nějaké neúplně vědecké konotaci, zvlášť pokud občas chodíte do kina. Ano, tady v CERNu zkoumáme a vyrábíme antihmotu. Avšak na rozdíl od představ některých divokých spisovatelů, s tou antihmotou to není až tak žhavé, jak by se mohlo zdát. Ten hlavní důvod je, že jsme v současné době tu antihmotu vyrábíme po atome. No a pokud znáte Avogardovo číslo, nebo aspoň přibližně víte, já doufám, že mi paměť z dob fyziky na střední škole slouží, že to je 6 a něco na 23. nebo někde takovéhleho, tak jak si, abyste se dostali od toho jednoho atomu k nějakému tomu půl gramu antihmoty, tak je potřeba, abyste k tomu počtu atomu přidali přibližně tak 20 nul. To znamená poměrně dost. Kdybychom se na to podívali v trošku jiných termínech, pokud bychom vzali současnou technologii a snažili se vyrobit půl gramu antihmoty, tak by nám to trvalo nějakých 10 miliard let. No a protože za nějakých 5-6 miliard let se jaksi skolabuje naše slunce, to znamená s největší pravděpodobností poholtí Zemi, tak je poměrně reálná představa, že se nemusíte obávat, že tady z CERNu by nám někdo ukradl antihmotu a chtěl s ní vyhodit do povětří Vatikán, protože jaksi v době, kdy budeme tu dost antihmoty, aby to šlo udělat, tak Vatikán už několik miliard let stejně nebude existovat. A možná se tak stane již dříve, ale... A ještě tady je takový drobný problém s tou antihmotou a ten spočívá v tom, že jak si jsme ty atomy nebyli schopni uchovat delší dobu než několik vteřin. Takže obecně by byl problém, jak si nakumulovat ten gram antihmoty za těch 10 miliard let, když žádný atom nám nevydrží déle než několik vteřin. Takže z vědeckého hlediska je ta výroba antihmoty nesmírně zajímavá, protože se jaksi ukazuje, že z nějakého důvodu, i když model předpokládá, že hmota a antihmota by měly být přesnými zrcadlovými obrazy, sami sebe tak nejsou a my nevíme proč a čím se liší, nebo nevíme moc přesně proč a čím se liší, to znamená, chceme tu antihmotu vyrábět, aby jsme to mohli prozkoumat. To znamená, z vědeckého hlediska je to zajímavé, ale nemusíte se bát, opět je to... Ano, prosím? Myslím, že a jak ji vyrábíte? To je dobrá otázka, já bych tímto rád zdůraznil, že pokud vás něco napadne, nebojte se zeptat, protože když se nezeptáte hned, tak já za chvíli budu zase někde jinde. No a jenom stručně, jak tady tu antihmotu vyrábíme, víceméně ono není problém získat tady na Zemi prvočinitele, protože když se rozpadají nějaké prvky, tak vyzařují pozitrony a když bombardujeme nějaké jiné prvky protony, tak z nich v nějakých určitých případech může vyletět antiproton. To znamená, není problém běžnými jadernými reakcemi, kterými člověk nepotřebuje žádné ani příliš sofistikovaná zařízení, vyrobit jednotlivé části té antihmoty. To, co potom je problém, je vyrobit je na takové energetické hladině v takových podmínkách, aby jsme potom mohli antiproton s pozitronem dát na jedno místo, kde by se z nich stal skutečně jeden atom antivodíku. To znamená, z tohoto hlediska to tajemství tady v CERNu ani není, jak vyrobit ty prvočinitele. To pokud byste přišli na fyzikální ústav, tak tam při trošce štěstí antiproton nebo pozitron vám vyrobíme taky. To, k čemu tady v CERNu je potřeba poměrně hodně sofistikovaná aparatura, je, jak dostat antiproton a pozitron na jedno místo a přitom je tam nedostat v takovém stavu, kdy se jenom minou a každý si poletí svým směrem. Protože víceméně ta pointa je, že my musíme ty jednotlivé součástky antihmoty ochladit na teploty v řádově, které budou
Já myslím, že v miliontinách Kelvinu nebo něco takového. Ono je těžké mluvit o teplotě, když máte jeden atom, ale víceméně my prakticky potřebujeme dosáhnout stavu, kdy ten jeden atom téměř zastavíme, že nebude kmitat ani nikam pohýbat, nebo ten jeden antiproton a pozitron zastavíme, že nám nebude nikam utíkat, aby z nich mohl vzniknout atom antivodíku. A to je netriviální. To je netriviální s běžným atomem a velice netriviální, pokud ten atom nebo s běžnou částicí a velice netriviální, pokud je to antičástice, která v okamžiku, kdy se vám něčeho dotkne, tak anihiluje a zmizne. No, můžu se tak. No, dobře. Kdybyste ten antivodík vytvořili, tak to bude částice bez náboje a vy tudíž nemáte možnost nějakým způsobem ho někde udržet, aby právě neanihiloval s hmotou. To je vynikající otázka, víceméně to je ta pointa, že bude bez náboje a nemáme ho jak udržet, je ten důvod, proč nám nikdy nevydrží moc dlouho. Já si totiž myslím, že když jsem mluvil o tom, že nám vydrží vteřinu, že to bylo trošku přehnané, protože víceméně my máme něco, čemu se dá říkat Penningova pas, a to je speciální kombinace silného magnetického a elektrického pole, které je tak silné, že když máme ten atom vodíku, kdy máme antiproton a kolem něj obíhající elektron, tak ono to dohromady má miniaturní magnetický moment. Pardon. A když se dostaneme skutečně do nějakých teplot jako milion nebo do hladin energií, které by odpovídaly miliontině Kelvinu, tak i tady ten miniaturní magnetický model, moment, který je způsobený tím obíhajícím pozitronem, nám umožní na chvilku ten atom někde zadržet v té potenciálové pasti, té kombinaci elektrického a magnetického pole. Nicméně většinou to stejně skončí tak, že po nějaké chvíli tomu atomu se podaří vysmeknout a anihiluje. Nicméně tam je poměrně výrazný rozdíl, kdy najednou jsme ho schopni udržet místo nějaké biliontiny vteřiny, třeba jednu tisícinu vteřiny, což pro ty naše cíle, jak ho zkoumat, je dobré, protože v tom okamžiku my můžeme se pokusit o něm něco dozvědět. A jak poznáte, že se strukturálně ta částice a antičástice liší, když nevíte, čím se liší? No tak my měříme většinou, jak to vypadá, když ta částice anihiluje. Já nevím, jestli se už se jim podařilo, nebo jestli na tom pořád pracují, že by excitovali ten atom a zjišťovali, jestli tam platí stejné dráhy. A nějaké další věci, které potom zabíhají do konkrétní fyziky, které když bych tady rozebíral, tak bychom tu mohli zůstat do té soboty. To znamená, ta pointa je, že jsou způsoby, jak na tu částici se můžeme koukat a pokusit se o ní něco dozvědět. Víceméně teď s antihmotou se snažíme dělat to, co s běžnou hmotou dělali někdy na začátku 20. století nebo v první třetině 20. století. Tak jsem se tady nějak zakecal, tak jenom ve stručnosti zkoumáme tady vlastnosti kvark-gluonové plazmy. Kvark-gluonová plazma by se dala popsat jako pátý stav hmoty, který se běžně ve vesmíru vyskytoval tak přibližně 1 miliardtinu vteřiny po velkém třesku. To znamená 0,18 strašně malou chvilinku po velkém třesku. A víceméně my tady v CERNu jsme schopni vyrobit jenom velice malé množství tady té enormně komprimované, enormně zahřáté hmoty. Nicméně i to malé množství pro nás může být velice zajímavé proto, že když poznáme, podle jakých fyzikálních pravidel se ta hmota chová, nebo jaká fyzikální pravidla ona poslouchá, tak se dozvíme velice mnoho o tom, jak se choval vesmír prakticky v okamžiku, kdy vznikl, a v důsledku toho se potom tedy dozvíme, proč ten vesmír v současné době vypadá tak, jak vypadá, jaká fyzikální zákony ho vedly k tomu, že skončil v tom stavu, ve kterém my nyní žijeme. Potom další taková neúplně nezajímavá otázka je, hledáme částice temné hmoty, protože jak si my jsme spočítali, kolik by přibližně ve vesmíru mělo být hmoty, aby se choval tak, jak se chová. No ale teď nějak se jaksi ukázalo, že pokud bychom spočítali to množství hmoty, které vidíme ve hvězdách, mlhovinách a případně černých dírách, tak se jaksi dostaneme tak na 4% z toho množství, které bychom v tom vesmíru očekávali. No a jaksi tím trošku bojujeme s tím, že jaksi je tu 96% hmoty, kterou
Nevíme, co to je a ve své podstatě ani nevíme, z jakých by se měla skládat částic, protože když by se skládala z těch částic, jaké známe, tak bychom ji nějakým způsobem byli schopni detekovat. To znamená, 96% vesmíru se alespoň podle současných odhadů skládá z částic, které tady na Zemi vůbec neznáme a nevíme, co to je za částice. To znamená, tady doufáme, že na tom urychlovači se nám třeba podaří vytvořit nějaké částice, které by potom mohly tady tu diskrepanci vysvětlit. No opět, pokud by se člověk v tom začal dloubat, tak by to mohlo vydat možná dokonce na celý studijní program, takže já tady nebudu zacházet do podrobností, ale ta pointa je, že jaksi je tu poměrně dost velká nebo ne nevýznamná část vesmíru, o které zatím moc nevíme, z čeho se skládá, doufáme, že tady v tom našem urychlovači můžeme uvidět náznak nebo stín něčeho, co by to mohlo být. No a když to všechno sesumarizujeme, tak víceméně z toho, doufám, je poměrně, nebo z toho, co jsem řekl, je tady poměrně jasně patrné, proč zkoumání vlastností toho úplně nejmenšího ve své podstatě odpovídá na otázku toho úplně největšího. Ano, prosím? Tady ten obrázek, tam dole, co máte? Na tom je Higgsův bozon. Já si myslím, že tady ty obrázky jsou brané pro ilustraci z tiskových materiálů CERNu a ten obrázek ještě z toho předchozího urychlovače LED, to znamená ta šance, že by na něm byl Higgsův bozon, je velice malinká, protože v současné době nikomu se nepodařilo prokázat, že by na tom LEPu Higgsův bozon viděli. Oni tam viděli pár událostí, které vypadaly nadějně, ale žádná nakonec tím přítem neprošla. To znamená, tohle to je nějaká běžná modelovaná kulize. A se tam ta temná hmota, to jsou černý díry nebo ještě něco jiného? Ne, ne, ne. Černý díry, alespoň tak, jak si myslíme, jsou, by se mohly skládat z té normální hmoty. Co se té temné hmoty týče, tak to je skutečně něco úplně jiného, něco, co je diametr, jak říkám, něco, co se skládá z částic, které tady na Zemi vůbec neznáme. A je to i tady. No to my nevíme, to my nevíme, my zatím nic takového nevidíme, takže si zatím myslíme, že to tady není. Ano? Jak se třeba přijde na to, že tu miliardiny sekundy se ten vesmír choval, nebo byl v nějakém tvaru tý kvarkuonovýho plazmatu, nebo tý plazmy kvarkuonový? To je dobrá otázka, jak se na to přijde. Víceméně my vycházíme z toho, že vesmír prakticky začínal s bodovým rozměrem, s nulovým rozměrem, no a potom očekáváme, jak koncentrovaná by ta hmota toho vesmíru musela být v nějakou tu danou chvilku, pokud by se potom rozpínal do velikosti nebo do prostoru, který v současné době odhadujeme. To znamená víceméně to, že by ten vesmír byl ve stavu kvarkuonového plazmatu, odhadujeme jednak z toho, že se nějakým způsobem měl rozpínat, no a potom z nějakých náznaků z toho reliktního záření a podobně zkoumáme, jak se přibližně vytvářely částice, nebo jak ten vesmír vznikal a tomu odpovídá, nebo respektive to není v rozporu s tím, že by ten vesmír v nějakou dobu se nacházel v takto vysoce koncentrovaném a vysoce zahřátém stavu. Nicméně opět, to jsou potom lidi, kteří prakticky celý život studují kosmologii a podobně, kteří se potom zabývají tady tím, takže to opět můžu vysvětlit jenom velice stručně a vždycky říkám vulgárně, protože když byste tady se snažili vzít něco z toho, co já vám tady říkám a na základě toho přijít s nějakým objevem, tak se vám lidi vysmějou, protože bychom to tady stihli za nějakých 50 minut, tak neustále neuvěřitelným způsobem zjednodušuji. To znamená, skutečně beru jenom ty nejzákladnější z nejzákladnějších věcí, které se tady toho týkají. Ano, prosím? Tady jsem se rád zeptal jenom, jak se věci staví k tomu, když všichni říkají, že my jsme s tím nekonečný. To je hezká otázka, jak se staví k nekonečnosti vesmíru, jak tomu říkám, na tohle to já neznám odpověď, protože se přiznám, že tady v CERNu přímo tím se my nezabýváme. My tady spoustu těch věcí, které prozkoumáme na malé hmotě, potom přinesou zajímavé poznatky z oblasti kosmologie, nicméně přímo kosmologie jako takové my se tady nevěnujeme. To znamená, já se přiznám, že tohle to nevím, to by bylo potřeba se zeptat někde jinde. Tak, jenom ve stručnosti, pár z úspěchů CERNu, tak tady jenom taková drobnost, tady
pracovalo tu pár věců, kterým se podařilo získat Nobelovu cenu za fyziku, já to nebudu úplně podrobně rozebírat. Tady mezi těmi všemi Nobelovými cenami je něco, co, za co nikdo Nobelovu cenu nedostal, nicméně něco, co naprostým způsobem změnilo svět, a to je totiž vynález www. No a možná vy se ptáte, že jste slyšeli, že něco s tím měli dočinění Američané, ono tak na tom je taky část pravdy, já k tomu mám jeden speciální slide, jak to bylo s vynálezem internetu, takže já potom to podrobněji rozeberu. Nicméně pointa je, že www, tak jak ho známe v současné době, bylo vynalezeno tady v CERNu. No a potom ještě takový drobnost, když jsme tolik mluvili o té antihmotě, CERN skutečně byl první laboratoř na světě, kde se podařilo vytvořit jaksi celý antiatom, ne jenom jeho prvočinitele. Tak, jenom skutečně velice, velice rychle, troška té fyziky, troška vysvětlení toho, proč děláme to, co děláme a proč to děláme tak, jak to děláme. Víceméně, pokud jste kdokoliv, kdo se chce dívat na něco malého, nakonec ani nemusíte být fyzikem, ty problémy začnou být už, když jste biolog a chcete se podívat, nebo chemik a chcete se podívat na nějaké molekuly, tak zjistíte, že foton běžného světla je takovým relativně velice hrubým nástrojem. Víceméně je to něco stejného, jako kdybych já se snažil postavit švýcarské hodinky jenom svýma dvěma rukama, aniž bych k tomu měl nějaké pinzety a podobné šroubováky. Najednou prostě zjistíte, že můj palec je větší než celý hodinový strojek a že tudíž jaksi snaha v tom hodinovém strojku udělat cokoliv jiného, než ho rozmáčknout, je relativně komplikovaná. No a to stejné je se světlem, pokud máme nějakou super malinkatou částici a představíme si světlo jako vlnu, tak to světlo velice bez problému kolem té částice prosviští, aniž by si nějakkoliv interagovalo, což potom vede k tomu, že my nemáme žádnou známku o tom, že by tam nějaká taková částice vůbec měla být. To znamená, my potřebujeme něco, co má vyšší vlnovou délku, co kmitá rychleji, když to opět velice vulgárně zjednoduším, tak, že to tu částici neobjede, nicméně to s ní interaguje a my na základě té interakce, na základě změny tady toho pozorovacího paprsku zjistíme, že tam něco je. No a ta vlnová délka je velice přímo spjatá s energií té částice, kterou používáme k tomu zjišťování. No, a to je jeden z důvodů, proč tady potřebujeme nesmírně velké urychlovače, protože na čím menší částice si chceme posvítit, tím vyšší energii musí mít ty částice, kterými svítíme. To znamená, my potřebujeme ty částice urychlovat jednoduše proto, že když ta částice má málo energie, tak vůbec nezinteraguje tím způsobem, že bychom poznali to, co my hledáme. Potom další pohled na ten urychlovač. Je přes slavný Einsteinův vzoreček, energie se rovná hmotnost krát rychlost světla na druhou. No a my jsme to tu dovedli k takové dokonalosti, že když urychlíme proton na tom našem největším urychlovači, tak je 7000x těžší, než by byl ve svém klidovém stavu. To znamená, my mu dodáme enormní množství energie. A ta pointa je, když se potom dva protony s takto enormním množstvím energie srazí, tak je možné, že z té srážky vzniknou produkty, které v klidovém stavu by měly výrazně větší hmotnost než ta hmotnost dvou protonů. To znamená, my víceméně jsme schopni vytvořit z nějakých dvou lehkých protonů, jsme schopni vytvořit výrazně těžší částice v té kolizi díky tomu, že těm protonům dodáme výrazně více energie pomocí urychlování. To znamená, tady ta formulka je základem toho, jak my jsme schopni z relativně běžných částic, co tady na Zemi známe, vyrobit v tom urychlovači částice, které mají vlastnosti, které tady pro ty částice na Zemi nejsou běžné. Je to dáno tím, že když částice nadopujeme energii, tak potom můžeme při jejich zničení na tom místě vytvořit nějakou jinou částici, která je výrazně těžší než ty dvě vstupní částice. Proto potřebujeme urychlovač, tím, že my se na urychlovač půjdeme na součástky urychlovače podívat, tak já tady jenom stručně shrnu, urychlovač potřebujeme k tomu, aby jsme ty částicím dodali energii a k tomu, aby jsme ty částice měli tam, kde je potřebujeme, protože ono z vesmíru k nám pořád přilétávají částice, které mají ještě vyšší energii, než ty částice, co vytváříme tady na urychlovači. Problém je, že ty částice jsou náhodně rozprostřené prakticky po celé ploše Země, to znamená, je velice problém ty částice jakkoliv detekovat, protože té detekci potřebujeme sofistikované zařízení a to jaksi nemůžeme postavit kolem celé atmosféry.
To znamená, s pomocí toho urychlovače ty urychlené neočástice s vysokou energií dostaneme na místo, kde se na ně vůbec můžeme podívat. Co se, když tady mluvíme o těch urychlovačů, tak já už jsem na začátku říkal, že ve fyzice záleží na penězích a ta jedna z těch manifestací toho, že má toho je, že k tomu, aby jsme mohli zkoumat něco, co ještě nikdo neskoumal, tak se potřebujeme dostat do energií, které ještě nikdo neprozkoumal, a k tomu potřebujeme mít ještě větší urychlovač, než mají všichni ostatní, protože co se fyziky týče, tak ve fyzice na velikosti záleží, minimálně tedy na velikosti urychlovače. No a v tomhletom se CERNu podařilo splnit to, co si přece vzali jeho zakladatelé, a totiž, že CERN byl schopný nabídnout evropským fyzikům ve své době vždycky to nejlepší a největší, nejvýkonnější zařízení, které bylo na Zemi dostupné. To znamená, skutečně tady lidé mohli pracovat se zařízením, které jim umožnilo být v té vize, kdy objevíte něco, za co můžete dostat Nobelovu cenu. Protože jakmile máte nějaký menší, méně výkonný urychlovač, tak stále můžete dělat zajímavé experimenty a zkoumat zajímavé věci, ale ve většině případů jenom zpřesňujete nebo kontrolujete měření, která před vámi provedl někdo jiný. Zatímco když máte ten největší urychlovač na světě, tak máte největší šanci, že objevíte něco, co ještě nikdo před vámi neviděl. Tak. Jenom, no, já tady zase nebudu chodit do podrobností, jenom tady na dalším slajdu řeknu pár věcí k tomu největšímu urychlovači LHC. To enormní zařízení, které má obvod téměř 27 km. My se v současné době nacházíme tady, potom se půjdeme podívat na atlas, který je tady na tom místě, tak uvidíte, že i když tady ujdeme přibližně 300 metrů, tak v měřítku toho urychlovače to je 0,0 nic. Pokud by se člověk dostal do toho tunelu, tak víceméně pod zemí si téměř nevšimne, že ten tunel je zakřivený, protože tady na tak ohromném obvodu vám to vůbec nepřijde. Tak, co je zajímavá věc, dokážeme urychlit protony prakticky na rychlost světla. My nikdy nedokážeme dosáhnout rychlosti světla, nicméně pořád zvyšujeme ten počet devítek za desetinou čárkou, což potom přímo koresponduje s tím, jak moc nám stěžknou ty urychlované částice. No a co ta rychlost světla znamená, kromě toho, že znamená 300 000 km za vteřinu, tak by také znamenala, pokud byste jezdili v metru, které by se pohybovalo rychlostí světla, tak byste z Černého mostu na Zličín a zpátky dojeli 6 000 krát za vteřinu. To znamená, pokud jste někdy jeli trasou B, tak si s trasou B z konečné na konečnou, tak si představte, že byste z Černého mostu na Zličín a zpátky dojeli 6 000 krát za vteřinu a budete se pohybovat přibližně rychlostí světla. To znamená, takové klasickým pozorování nebo z tohoto pozorování můžeme vyvodit, že metro se rozhodně rychlostí světla nepohybuje. Tak, já už jsem tady zmínil, k tomu, aby nám to celé fungovalo, potřebujeme ten urychlovač držet nesmírně studený. No a když se tady formulovalo o těch penězích, tak vědci mají s účetnictvím problém, že moc neví, kolik vlastně zaplatili za to, co mají, nicméně odhadujeme, že ten urychlovač stál přibližně mezi 80 až 100 miliardami českých korun. Ve své podstatě víceméně jsou někteří lidé v závislosti na tom, jak to člověk posčítá. Někteří lidé tvrdí, že když se vezme celý urychlovač všechny těch experimentů na něm, takže to ve své podstatě bylo dražší než Mezinárodní kosmická stanice. Nicméně, protože ani Evropská kosmická agentura, ani CERN moc dobře neví, kolik je vlastně to, co mají stálo, tak jsou to různé divoké dohady. Tak, nicméně, urychlovač je krásná věc, ale k tomu, abyste jaksi mohli využít to, co ten urychlovač dělá, tak musíte mít možnost podívat se na to, co vám z toho urychlovače vyleze. No a k tomu jsou potřeba částicové detektory. V současné době detektor částic není nic jiného než takový sofistikovaný digitální fotoaparát. Když mluvím sofistikovaný, tak víceméně rozlišení toho největšího detektoru, který tu máme, je 100 megapixelů. Což ještě v porovnání s fotákem není až tak velký rozdíl. Ten zásadní rozdíl je v tom, že ten náš fotoaparát je schopný sejmout 40 milionů obrázků za vteřinu. Což je ten z důvodů, proč potřebujeme, aby měl 40 metrů a proč nás stál dalších několik desítek miliard korun. Nicméně, protože Atlas je jedním z těch detektorů a na Atlas se budeme podívat, tak já opět tady nebudu zacházet do podrobností a jenom řeknu, že k tomu, aby jsme
dokázali sklidit to ovoce, které zasejeme s pomocí urychlovačů, tak potřebujeme detektor, který nám odhalí, co ten urychlovač vlastně vyrobil. Na LHC má... Ano, pardon? Jak dlouho trvá částice, než vlastně dostanete na snášku od té doby, co vlastně vstoupí do toho urychlovače? To je zajímavá otázka, jak dlouho to urychlování trvá. Víceméně, pokud to vezmeme od úplného začátku, tak se dostaneme na nějakou dobu kolem 40 minut, protože ona jde přes několik úrovní, než se vůbec dostane do LHC a pak se urychluje něco kolem 20 minut v LHC. Víceméně paradoxně, to je dáno tím, že tomu, aby jsme ty částice, když ty částice urychlujeme, tak potřebujeme měnit magnetické pole, které je drží na té dráze toho urychlovače. A paradoxně největším limitem je rychlost, s jakou my jsme schopni měnit to magnetické pole, který ty částice udržujeme tam, kde jsou. My bychom jich byli schopni udržet výrazně rychleji, pokud by to ten urychlovač zvládnul. Nicméně ten mod toho fungování urychlovače je, že najednou těch částic urychlíme ohromné množství a potom s nimi pracujeme klidně 10 nebo 12 hodin, že urychlíme celou sadu částic a ono se vždycky srazí při každé snážce jenom pár z nich a my víceméně posíláme proti sobě v tom kruhu, tak posíláme v tom kruhu několik hodin, to znamená skutečně potom, když všechno funguje tak, jak má, tak jsme schopni dosáhnout toho, že můžeme snímat fyzikální data klidně nějakých 22 hodin denně, že ty přestávky na to urychlování jsou relativně velmi malé. Ano, prosím? Znáš, že rychlost světla je jako to maximální odvěta toho, jak se může části se jako pohybovat, nebo je to jenom jakoby limitováno toho rychlosti předávání informace tomu urychlovači? Opět dobrá otázka. V současné době si myslíme, že žádná běžná částice se nemůže pohybovat rychlostí víc než rychlostí světla, že je to skutečně limit a ono to vychází z toho, že čím mě ta částice se pohybuje rychleji, tím mý přidávání další energie zvyšuje její rychlost a tím se stává těžší, což v tom druhém případě také znamená, čím je něco těžší, tím hůř se to urychluje. Nicméně máme tady částice nebo aspoň byly teoreticky předpovězeny částice, které se pohybují zpět v čase, které by potom se podle klasického výpočtu mohly pohybovat rychleji než světlo. Takže pokud slyšíte, že někdo o tom mluvil, tak je to taky možné. Plus je možné, aby se ta rychlost toho světla, vždycky hovoříme o rychlosti světla ve váku. Nicméně se může stát, že jsou materiály, kde se světlo pohybuje pomaleji. Nicméně pro ty částice furt platí ta limita v závislosti na tom světle ve váku. To znamená například ve skle se můžou pohybovat ty protony rychleji než světlo. To znamená, žádná běžná částice, tak jak ji známe, se nemůže pohybovat rychleji než je rychlost světla ve váku. Nicméně jsou určité specifické případy, kdy se ty částice můžou teoreticky pohybovat rychleji než světlo v tom daném případě. Ale není to základ k tomu, že by někdo dokázal aspoň podle současných představ vytvořit kosmickou loď rychlejší než světlo. Protože můžete mít kosmickou loď, která bude rychlejší než světlo ve skle, ale obávám se, že kosmická loď létající ve skle by vám nebyla až tak moc užitečná. Ano? Já si myslím, před nějaký dobře ten prospekt, jak vy urychlujete protony a ty olověný loďky. To je dobrá otázka, tady velice oceňuji, že jste se připravovali, nebo že jste skutečně ty prospekty, co si tady lidi berou, četli. Je možnost v tom urychlovači urychlit buď protony nebo olověný jonty, anebo v každém, nebo protože tam máme dva svazky, tak v každém svazku jeden typ z nich. Víceméně ve výsledku z našeho pohledu je to to samé, protože z toho olova urychlujeme jenom to olověné jádro, které ve své podstatě jsou protony a k tomu přidané nějaké neutrony. To znamená, a bylo by možné urychlovat i jiná jádra, nicméně olovo je z tohohle toho nejpraktičtější, pokud bychom chtěli urychlovat například zlato, tak by to vyšlo draho. Navíc někteří lidé by nesli s těžkým srdcem, že tady vypařujeme zlato a potom ho posíláme někam do tunelu. Tak, jenom ve stručnosti, na tom LHC máme 4 detektory, k tomu jsou přibližně, nebo k tomu jsou 3 hlavní důvody. První důvod je, že vědci by se jenom obtížně byli schopni dohodnout na jednom detektoru, protože vždycky každá skupina by si myslela, že ten jejich návrh je lepší než ten návrh konkurence. To znamená, takhle, když vytvoříme 4 rozdílné návrhy, tak každý z těch vědců se přikloní k té skupině, která mu přijde, že je nejinteligentnější. Potom ten druhý
o něco významnější důvod je ten, že když se díváme na něco tak nesmírně malého, jako jsou částice, ze kterých se skládají protony a podobně, tak vždycky riskujeme, že část toho, co uvidíme, nebude reálná fyzika, ale že to budou jenom takzvané duchové v detektoru. To znamená, my potřebujeme další detektory postavené na jiných principech, podle jiného návrhu jinými lidmi, aby jsme měli nějakou kontrolu, že to, co vidíme, je skutečná fyzika a nejenom chyba toho našeho měřícího zařízení. A potom třetí důvod je, že každý z těch detektorů je optimalizovaný na detekci trošku jiného typu částic, to znamená, on nějaké jiné částice je schopný měřit a zaznamenávat s vyšší přesností než ostatní, což potom vede k tomu, že každý detektor má větší šanci udělat nějaký nový objev v jiné oblasti fyziky s tím, že když potom oni objeví nějakou novou částici a my budeme přesně vědět, kam se máme dívat, tak i když ten náš detektor nebude tak přesný, tak máme ji s největší pravděpodobností uvidíme taky, i když na poprvé bychom ji třeba přehlédli. Tak, no já jsem tady strávil velice dlouho mluvením o tom, jak tady máme úžasné věci a co strašně zajímavého tu děláme, nicméně proč to má smysl dělat a potom především proč má smysl do toho dávat to neuvěřitelné množství úsilí nebo peněz. Nicméně, to já vždycky říkám takovou hezkou citaci, která se mi líbila k tomu, aby my jsme si mohli v současné době svítit žárovkou a používat všechny jiné vymoženosti fungující na elektřinu, tak muselo jednoho potrhlého Itala zajímat, proč se mu na stole škubou žabí stehínka. Protože v té době, kdy pan Galvani jaksi strašně začal filozofovat nad tím, proč se mu stehínka mrtvé žáby s škubou na stole, tak lidé svítili loučemi a víceméně jediné obrázky, které znali, jsou ty, které někdo namaloval na zeď a oni tam pak několik set let zůstali v té samé podobě. Představa, že by někdo měl pohyblivé obrázky nebo že měl světlo, které svítí, aniž by pálilo a podobně, to kdybyste v tom 16. století prohlásili, tak by vás nejvyšší pravděpodobností velice rychle upálili. To znamená, on se začal zajímat o ta žabí stehínka čistě proto, že byl zvědavý. No a jak byl zvědavý, tak se mu podařilo zapálit zvědavost u dalších lidí, jako byl pan Volta nebo pan Maxwell. No a tito pánové společně, když jaksi zvědavě zkoumali ten nový fenomén elektřiny, tak si jim tak ho zkoumali, popisovali, zjistili, že tu elektřinu můžou nějakým způsobem vyrábět, že ji potom můžou po drátech nějakým způsobem poslat. No a všimli si, že když ji posílají po drátu, tak ten drát se může za určitých podmínek zahřívat. No a pak přišel pan Edison a ten si jenom tady to všechno přečetl, no a pak ho napadlo, že když ten drát nechá zahřívat někde, kde mu neschoří, tak tím bude moc svítit. Znamená, ta pointa z toho je, že víceméně oni byli hnáni čistou zvědavostí, když zkoumali, co je to elektřina. Nicméně poté, co prozkoumali nějaký naprosto nový fenomén, tak se najednou ukázalo, že proto lidské fungování má naprosto nedozírné aplikace, které víceméně z pohledu těch lidí, kteří objevovali elektřinu, by se dali popsat jako čistá magie. To znamená, v současné době, kdy my tady zkoumáme nové fenomény, jako proč a jak funguje gravitace a podobně, tak my to děláme prostě proto, že ti věci jsou motivováni touhou poznat tady ty zajímavosti. Nicméně minulost vždycky ukázala, že když se něco tak zásadního podaří poznat a prozkoumat, tak to potom má naprosto nedozírné následky, naprosto to změní fungování lidstva jako takového. Umožní to dělat věci, které by v současné době bychom to nazvali spíše science fiction, protože magie už není tak jen. Nicméně umožní dělat věci, které v současné době jsou prakticky nemyslitelné. To znamená, pokud zůstaneme jenom aspoň v reálu toho, co nám vysněli autoři knih, tak se může stát, že teleportace nebo letadla, která se vymaní způsobem gravitace, jsou možná. Nicméně to není něco, čemu my bychom se tady věnovali. Nás skutečně žene ta touha poznat svět kolem nás. Nicméně historie vždycky ukázala, že když se něco takového podaří, tak pak se najde někdo, kdo z těchto nových poznatků udělá naprosto něco úžasného a převratného. Tak, no a jak už jsem tady mluvil, nebo jak jsem řekl, máme tady poměrně velké množství R&D v oblasti věcí a nástrojů, které pro to zkoumání potřebujeme, které často má okamžité aplikace. Víceméně ve spoustě větších nemocnic v současné době máte urychlovače, detektory, které fyzikové používali v nějakých 60. popřípadě 70. letech.
spousta dalších věcí pro materiálové inženýrství, supravodiče, kryogeniku a podobně. Jsou věci, které jsme vynalezli tady v CERNu, protože nikdo jiný před námi to nepotřeboval, nicméně když my jsme tady v CERNu dokázali, že se to dá vyrobit, tak pak se ukázalo, že se to dá používat i na spoustě dalších míst. Na současné době, když my tady v CERNu vyrábíme nějaké 2 GB dat za vteřinu, prakticky non-stop 24 hodin denně, tak potom poměrně intenzivně zkoumáme, jak si ta data zpracovávat a jak si se k těm datům zachovat, protože ty z nás, kteří vědí něco o počítačích, tak jak si ví, že běžný počítač by nebyl schopný takovou rychlostí ta data zapisovat na disk, na to s nimi cokoliv dalšího dělat, ano, prosím? Myslím, že za tomu Pythonu, ten taky pochází z CERNu. Víceméně Python skutečně pochází, nebo přišli s ním fyzikové a potom většina lidí, která pracovala na tom jeho základním vývoji, tak byla tady v CERNu, i když zrovna ten Python je potom tečilo už v současné době mezinárodní kolaborace a teď tady v CERNu nemáme lidi, kteří by se věnovali Pythonu jako takové. A využívá se hodně. Tady v CERNu ho používáme poměrně hodně. Na spoustu aplikací, které nejsou vyloženě výkonově kritické, v současné době používáme Python. Nicméně hodně programování dělají fyzikové a fyzikové to jsou taková speciální sorta programátorů a oni většinou, když se něco naučí, tak se nechtí učit něco nového. Takže máme tady dost fyziků, kteří programují ve Fortranu, což je programovací jazyk tak ze 60. až 70. let. My programátoři občas z toho vzteti skáčeme do stropu, když vidíme, co tu pro nás fyzikové jsou schopni připravit. My právě máme filozofickou přidoma, protože ostatní spolubývící jsou javisti a já mám rád Python, takže bych je rád vloudnit nějakým argumentem, proč. Tak tady minimálně, nevím, v CERNu se používá Python, nevím, jak to bylo s Javou, nicméně minimálně na experimentu Atlas jsme z Javy potom přišli na Python. V rámci celého CERNu vím, že například ovládací nebo prvky uživatelského rozhraní pro ovládání urychlovače jsou zase naopak napsané v Javě, protože tady v CERNu, aby se vědci dohodli na něčem jednotném, je problém. To znamená, jsou takové uzavřené oslovky. Ono to vychází z toho, že psát uživatelské rozhraní v Pythonu by bylo otrava, zatímco Java na to má spoustu konstruktů. Naopak fyziku, kterou většinou děláme přes příkazovou řádku, tak to zase je v Javě většinou poměrně netriviální, no nicméně nebudu tady, diskuze o programovacích jazycích by mohla taky být dlouhá, tak jenom nic, no a protože už 2 minuty přetahujeme, tak jenom ve stručnosti, jak to bylo s tím webem. Víceméně v 60. letech Američané vyvinuli síť internet, kterou vyvinuli s cílem mít možnost spojit počítače tak, aby za podmínky, aby si jich fungovala i v případě, když nějaké z jejich center bude vyřazeno atomovou bombou, nebo vyloženě naprosto neopravitelně rozbité. Ta síť fungovala výborně, nicméně měla nějakou nepříjemnou vlastnost, totiž že ona spojovala počítače, ale využitý mohli jenom lidi, kteří těm počítačům rozuměli, protože člověk potřeboval znát spoustu kryptických příkazů, musel to zadávat přes příkazovou řádku, musel rozumět, musel znát podmínky, za kterých fungují nejenom ten jeho počítač, ale ty ostatní počítače v té síti. Prostě pro lidi od počítačů to nebyl problém, pro všechny ostatní to bylo no-go, něco, co bylo obtížné překonat. No a jak tady toho chlápka napadlo, že když ty počítače jsou spojené, tak přece musí být existovat nějaký jednoduchý způsob, jak sdílet informace, aniž by k tomu člověk musel být počítačový expert. Tak on navrhl jednotnou sadu protokolů, jak informace na těch počítačích prezentovat, jednotnou sadu protokolů, jak informace mezi těmi počítači předávat. To bylo to hlavní, protože najednou on navrhl způsob, jak zobrazit informace na jednom počítači a naprosto transparentně přejít na jiný počítač, aniž by si toho ten uživatel všimnul, protože ta přechodová vrstva bude vždycky shodná. No a to se ukázalo jako naprosto geniální vynález, protože najednou ty počítače, které už předtím byly spojené internetem, začaly být velice jednoduše přístupné komukoliv, protože ukázat na obrazovce na vědeckém článku, já si chci přečíst tady tu odkazovanou referenci, k tomu člověk nemusí být programátor, k tomu stačí umět ovládat myš, což se dokáže naučit moje babička nebo s troškou pomocí orangután. Takže se ukázalo, že právě tady ta možnost sjednotit to ovládání a
provést něco, čemu já bych řekl, takové homogenní okno do toho světa informací, nebo víceméně sjednotit možnost přístupu k informacím mezi všemi počítači, bylo to, co ten, s čím ten pán přišel a co bylo nazváno to 3x2TV, neboli World Wide Web. To znamená, on využil tu tehdy existující síť a naprogramoval se do protokolů, které tu síť udělali zajímavou a využitelnou pro běžné lidi. No a to víceméně vedlo k tomu webu, tak jak ho známe dnes. Ano, prosím? Já mám takový dolez, tam se píše naprogramovat i prohlížeč. Jestli nevíte, co bylo, jaký to byl ten prohlížeč, ten první? To je dobrá otázka. Co byl ten první prohlížeč? Já vím, že jsem to věděl. Já mám pocit, že... Ale teď vám to neřeknu, ta pointa byla, že naprogramoval počítač, který fungoval, prohlížeč, který fungoval na platformě Next, což jsou počítače, které v dnešní době už jsou vyhynulé. Mimochodem tohle to je počítač Next. Vyhynulé, to znamená, on ten počítač nemá přímo žádného následovníka. Já jsem věděl, jak s ním tehdy souvisel nebo nesouvisel ten prohlížeč Mozaik, ale teď on z hlavy mi to vypadlo, teď vám to neřeknu. A jako ta pointa je, že víceméně většina z těch aplikací, které on naprogramoval, tak v dnešní době se s nimi nesetkáte, protože prošly velice bouřlivým vývojem. Nicméně, jak už to u počítačů bylo, na začátku to začalo tím, že všichni vykradli jeho kód a pak ho postupně začali vylepšovat. Tak a jenom tady skutečně stručně, v současné době v CERNu připravujeme GRID, což by měla být možnost, jak pokud www homogenizovalo přístup k informacím po celém světě, tak ten GRID by měl homogenizovat přístup k výpočetní síle, protože v současné době tady v CERNu máme nějakých 50 000 počítačů, nicméně jenom pro Experiment Atlas celosvětově máme nějakých 500 000 počítačů dedikovaných. No a potřebujeme najít nějaký způsob, jak využívat ten výkon těch počítačů jednotně. To znamená, to, co tady ten pán udělal pro informace, to se teď my snažíme udělat pro výpočetní výkon, že by ho člověk mohl transparentně sdílet mezi jednotlivými CERNy, centry, aniž by potřeboval znát nějaké technické detaily. No a jenom stručně, já tady nemusím rozepisovat, že víceméně po 20 letech si svět bez internetu prakticky nedovedeme představit. Čím jsem se dostal na konec, a jenom takové drobné shrnutí, pokud jste zase zapomněli, kde jste v Evropské organizaci pro jaderný výzkum, kde se zabýváme hledáním odpovědí na otázky týkající se podstaty a vzniku vesmíru. No a v rámci tady toho našeho cíle, té hlavní mise, se zároveň snažíme podporovat mezinárodní spolupráci, rozšiřujeme hranice současné technologie a zároveň se snažíme připravovat a vychovávat mladé vědce. K tomu, aby jsme tady to naše poslání naplňovali, tak stavíme sofistikované aparatury, které potom můžou všichni vědci z členských zemí využívat. No a proč to děláme? Děláme to proto, že pokud se čistě ze zvědavosti podaří objevit a popsat nějaký nový fenomén, tak to většinou má naprosto zásadní a revoluční dopady na fungování celého lidstva. No a jenom pár drobností. Tak, než vyrazíme, prosím, ujistěte se, že máte uzavřené boty, nebo respektive to neplatí pro tu první prohlídku, pro Atlas, nicméně na tu další prohlídku pojedeme autobusem, tak pokud máte v autobuse náhradní boty, tak bych vás poprosil, abyste se přezuli, potřebujete boty s uzavřenou špičkou a bez podpatku. Proč? Protože se budete pohybovat v prostorách, kde se pracuje, kde se můžou na zemi válet olověné cihly, kabely a podobně, a my nechceme, abyste si ukopli palec. To znamená, rád bych vás poprosil, aby až pojedeme autobusem, abyste se nezapomněli přezou. Potom další věc, nic si neberte a nic si neodnášejte, protože uvidíte spoustu různých hezkých artefaktů, na nějaké z nich si budete moci sáhnout. Nicméně, protože nejste jediní, kdo se přijde na návštěvu, tak bychom byli rádi, aby nám tu zůstali pro ty ostatní, pokud si něco chcete odnést, vrátíme se tady zpátky do obchodu se suvenýry. Tak. Další věc, když tu mluvíme o tom dotýkání, budeme kolem hodně věcí, kterých byste se dotýkat neměli. To znamená, já explicitně říkám, dotýkejte se jenom toho, o čem vám explicitně řeknu, že se toho dotýkat máte, nebo můžete. Protože pokud byste se dotkli něčeho, co je pod napětím, a že mi tady v CERNu většinou na 220 V přijde
220 voltů přijde málo, většinou tak aspoň 1000 nebo dokonce 100 000 voltů, to už je něco lepšího, takže pokud byste si sáhli tam, kam nemáte, tak by to nebylo úplně příjemné pro vás. A už bychom potom nechtěli vysvětlovat vaší mamince, proč jste takový smradlavý a zahnědlý. Takže vás poprosím, nesahejte na něco, co vám explicitně nebude řečeno, že si na to sáhnout můžete. No a krom těch všech zákazů, tak je jedna něco z té druhé stránky, fotografování je povoleno ve všech prostorách, nemusíte se bát cokoliv si vyfotit nebo natočit, jenom prosím, pokud byste náhodou fotili, kde se pracuje, mějte trošku ohledu, pokud někomu blejsknete do očí, tak to není úplně příjemné, nicméně vyfotit si můžete cokoliv a kohokoliv. Tak, tady bych znovu zdůraznil, pokud se nám prezentace líbila, tady si můžete stáhnout na mé stránce a tímto bych vám poděkoval za pozornost. Ano? K té velké koule se vyjádřím, až kolem ní půjdeme. To znamená, dobrá otázka, ale tu odpovím za chvilku. Chtěl bych vám poděkovat za pozornost, no a protože jsem přetáhnul tak poměrně dost, tak bych vás poprosil, abyste se rychle, nejlépe téměř pokusem vydali na naší další část.